Co je to virus? Virus je mikroskopická částice, která je infekční. To znamená, je schopná se šířit z místa na místo a množit se. Ale to, co je důležité říct, je, že virus sám o sobě se neumí množit. Virus jako takový je tedy balíček, který obsahuje nukleové kyseliny nebo nukleovou kyselinu, která nese nějakou informaci. A ta nukleová kyselina je obvykle obalená bílkovinami a někdy tukovými částicemi. Čili je to takový malý balíček nukleové kyseliny, proteinů a lipidů, který sám o sobě není schopen dělat nic. Sám o sobě se nemnoží, sám o sobě nemá žádnou látkovou výměnu, nemá metabolismus, neumí přeměňovat jednu látku na druhou. Ale jakmile se dostane do buňky, která je na něho citlivá, tak tu buňku vlastně promění ke svým vlastním účelům. To znamená, přinutí tu buňku produkovat další virové částice a často tak, že je to na úkor ostatních funkcí té buňky. To znamená, ta buňka pak už třeba není schopná dělat nic jiného, než produkovat další a další viry, až nakonec ta buňka většinou odumře, ty viry se dostanou z ní ven a můžou infikovat další buňky. Mně přijde docela dobré si představit virus jako takový dopis. Ten dopis má vždycky nějakou obálku. Na té obálce nebo část té obálky slouží jako nějaká adresa. A ta adresa říká v podstatě, jestli ten virus je schopen vstoupit do nějaké konkrétní buňky. To znamená, na buňce jsou nějaké molekuly, bílkovinové částice, které rozpoznávají anebo nerozpoznávají tu adresu a podle toho se pozná, nebo podle toho ten virus se do buňky buď dostane, nebo nedostane. To je třeba důvod, proč některé viry napadají jenom některá zvířata, některá druhy zvířat, jiné viry napadají člověka, další viry můžou napadat některé zvířata i člověka a tak podobně. A taky v našich vlastních buňkách můžou napadat různé, v našich vlastním těle můžou napadat různé buňky. To znamená, některé viry půjdou spíše do nervových buněk, jiné zase do buněk plic. Uvnitř té obálky, která, jak jsem říkal, je složená u virů z bílkovin a někdy taky z tukových molekul, z kusů tuku, je ten samotný dopis. A v tom dopisu je informace o tom, jak složit novou virovou částici. To znamená, vevnitř je ta nukleová kyselina, která je v podstatě recept, který buňce říká, jak má vytvořit všechny součásti toho viru, tak aby vytvořila přesnou kopii toho dopisu, který do té buňky vlastně přišel. Většinou v tom dopise je, když to budu používat dál tady tuhletu metaforu, tak je zvýrazňovačem napsáno urgentní nebo něco takového. To znamená, že jak jsem už naznačil, tak často se stává, že ta buňka vlastně nechá všeho ostatního a protože vidí tu v tom receptu vidí, že to je urgentní, tak začne produkovat ty virové částice na úkor všeho ostatního, co by dělala. Tím dopisem, tím receptem pro výrobu nových virových částic je právě nukleová kyselina. A může to být kyselina ribonukleová anebo kyselina deoxyribonukleová. To jsou dvě možnosti a obě dvě tyhle ty nukleové kyseliny my máme v našich vlastních buňkách. Máme tam i deoxyribonukleovou kyselinu, čili DNA, a máme tam taky ribonukleovou kyselinu, čili RNA, a ty slouží různým účelům. Deoxyribonukleová kyselina v našich buňkách slouží k ukládání, k dlouhodobému ukládání genetické informace a k tomu, aby tam byla aby byla v jádře a případně někde jinde byla uložená dlouhodobě, aby se mohla předávat z jedné buňky na druhou. A pak máme RNA, čili ribonukleovou kyselinu, a ta v našich buňkách slouží k tomu, aby nebo jedna z funkcí RNA je taková, aby z té DNA, kde to je dlouhodobě uloženo, kde to je ta knihovna, v podstatě se přepsal recept pro různé věci, které v buňce potřebujeme, pro různé proteiny, které potřebuje buňka ke své funkci, tak se přepíše ten recept z DNA do RNA a z té RNA potom, nebo na základě té RNA se potom vytváří ty molekuly, které jsou potřeba. Viry jako takové můžou obsahovat tedy jak DNA, tak můžou obsahovat i RNA, proto rozdělujeme viry na různé druhy. A to, co vlastně je smyslem funkce viru, je namnožit se co nejvíc. To znamená, že v podstatě on předstírá, že je tím receptem, který přichází z buněčné DNA, když třeba není.
a donutí buňku tady produkovat to, co by normálně neprodukovala, to jsou virové částice. Pokud máte nějaké další dotazy ke koronaviru nebo k vakcíně a byli byste rádi, abych o tom natočil nějaké video krátké, tak napište na adresu o covidu pro lidi @gmail.com a já se pokusím to video natočit.